Takže dobrý den. Dneska si teda ukážeme, jak se dělá grafický design. Jestli pak si myslíte, že za grafiku musíte platit, tak se mýlíte. Já vám teď ukážu, jak si udělat v pohodlí domova poutavý grafický design, aniž byste zaplatili za to nějaké peníze. Teď vám ukážu několik základních nástrojů pro tvorbu loga, plakátů, posterů. Teď přišel ten moment, kdy si ukážeme dva nejdůležitější nástroje pro tvorbu grafických designů. Takže začneme nástrojem pro tvorbu logotypu. Microsoft Word. Ano, je to on. To známe asi všichni. Je to geniální nástroj pro tvorbu loga. Obsahuje neomezené množství typů fontů, clipartů, ikonek nebo typografických šablon, které jsou doslova úžasné. Další úžasný nástroj je Microsoft Paint neboli malování. Jeho ikona je velice jednoduchá, je to krásná paleta, kterou najdete v sekci Start. Geniální nástroj na tvorbu grafiky. MS Paint vyhrál už několika let po sobě prestižní cenu Bitmapový editor roka. Je to nejúčinnější a nejideálnější nástroj pro tvorbu grafických designů. Množství technik a způsobů, jak oživit váš grafický vizuál, dokážeme pouze Microsoft Paintu. Obsahuje funkce jako Ctrl+C, Ctrl+V, razítko, množství funkcí, které jsou dostupné pouze v tomhletom softwaru. Takže já si myslím, že je to pro vás to nejlepší řešení. A teďko vás všechny vás vyzývám, neplaťte grafikům peníze za to, že vám budou dělat grafiku, protože vy si ji můžete udělat sami doma v pohodlí vašeho obýváku. Já vám ukážu, jak to můžete udělat zadarmo a jednoduše. Jak vytvořit jednoduchý logotyp? Máme nějakou představu, mám představu pro můj modní salon, jednu svou myšlenku zrealizovat do digitální podoby, jo? Tady to je profesionální software pro tvorbu logotypů. Tady to vypadá super. To vypadá perfektně, velice profesionálně. Uběhlo necelých 5 minut a my máme vytvořené logo, které by dokázalo konkurovat obrovským značkám, podle mého názoru. Já vím, co je pro mě dobrý a nepotřebuji žádnou agenturu, nepotřebuji žádného grafika, nepotřebuji nic prostě. Tady tenhle software mi na 100% pomůže mý plány zrealizovat. Takže to bude A5, jo, je to A5. No, trošičku. A jasně, nebe. Tohle je ono. Máme to hotový. Myslím si, že to vypadá skvěle. Stačí pouze uložit do JPEGu a je to připravený. Teď jsme si ukázali, jak dokážeme ošetřit množství peněz za grafiku. Ale přichází otázka, jestli pak se to opravdu oplatí.